Kam jdeme? Musíme jít spolu Jdu někam. na střed, na Marku. OK. Já mám tady ten jeden barák a pak to vem k tobě, jo? OK. Co bych to musel mít, ale... Počka, to obíhám, zprava. Jo! Sorry. Pojď honem, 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 než to až negrabil. Neslyším ho, stihneme. Máš jo? Jo, jo. Já se ale musím trošku stáhnout. No to asi jako jo, no. Nok? Co tam dělá kokot? Obíhal to. Kde? Rychlo Marka úplně na konci. To obíhal. To je jiný. To není jiný. A jenom jeden byl noklej. Tvůj smoky. Tam hází. Odkaď? To jsem ho dodělal. Nevím, odkaď hodil smoky. Někde podle mě od tebe, jo? Mám ho. Dobrý. Skrz smok dostal. Ne, asi. Nad nama, jsou nahoře, jsou nahoře. Jebe ti, juchu. Pojď, co se mi zbylo, vole. Jsou, pojď, jsou pojď nahoře, dobře, jsou nahoře v pohodě, já jsem safe. Ochu, to kolik tady je lidí najednou? Viď, taková prdel, vole. Já myslím, že už se nebudou vracet. Ona tady není zóna, že jo? To je podle mě furt na ten samý tým, co předtím po nás střílel. Já už vidím týpka. Noklej? Nice! Quick Marka, jo? Shoot strom. Strom Quick Marka. Střílím po něm. Já nemůžu, ale máme srko. SLRko beru. Kde jsou? Quick Marka. Podle mě tady ten strom. Jo, je tam smoke už. Už běží doleva. Ty už to asi rozmyslej. Já si taky myslím, no. Dobrý. Lutneme je, nebo co? No, oni se moc nemají, ale... Já mám healy. Hele, mám jeden metky, dva faky, 20 bandaží. Jedem autem, pojď. Čekaj, já mám toho jednoho lutlího a nemám toho druhého. Tady jsi nechal first aid ještě. Tak to vem. Beru, beru. Já, jako já mám, že jo. Baťoch, redot berem, karku nechcem. Mám šestku skop, chceš šestku skop? Mám už. Ach, to je zázor. Hodíme boosty, očkej, já vyhážu věci. Taky pětky. Dám boosty ještě, jo, vydrž. Já mám jeden boost jenom. Takže řídíš. Já nemůžu, já mám jenom jeden first aid. Tak. Já si dám bandáže. Tak já si dám bandáže, já můžu řídit. Tak vydrž. No v pohodě. Chceš ještě bandaže? Mám 20 bandaží. No, 18, tam 18, dobrý. Pober to všechno a jedem. Mám 4 smů, 5 smů. Poslední bandáž. Podle mě šel ještě do dropu si pro něco. Jo, je tam, je tam, je tam. Na 300, jo, nahoře jsou. Oba dva. A ty na ně vidíš odsaď nebo ne? Už ne teďka. Čekám, asi ještě jednou zakouknou. Čekej, uděláme to jinak. Máš smoke? Hoď smoke na 200, na 200 někam, před nás, k tomu mostu. Dobře, ty. Už tam jdou na tu skálu před nás, můžeme, pojď. Pusti skály tady odsaď. Na 255 už jsou, jo?
Na skále nahoře. Pojď, jdeme. Dobře, a dole, druhý jeden dole pod nama, jo? Bacha má, má to, jo, grozu. Už ne. Nice, nice. Ty ve přemýšlel jsi si vzít tu grozu a nemám tlumič. Mám tlumič. Hej, já jsem u grozu. Já ti vyhážu tady. Já jdu lutnout to glíčko, jo? Já jsem u grozu. Já, já. Ty vole, to je tady. Počkej, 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 počkej. Jo, vidím ho. Zona. Insta. Nice. Zóna je sice tady, ale ty vole, já se tady necítím moc dobře. Vlastně glíčkem zůstal asi nahoře, podle mě. Jo, on zůstal nahoře. Kam musíme to nějak backnout, protože oni přijdou za chvilku. Já se soustředím na... Jdu ke mně. Jeden dole. Poslední dva. Jeden a jeden jsou, jeden a jeden jsou, jo? Já vím. Jo, vidím ho jednoho. Je poslední, je? To je někde nade mnou. Oh, oh, oh. Vidím ho. Pěkně.